Tahle sezóna je výjimečná. O téhle sezóně se jednou bude vyprávět. O tom, jak zápas střídal zápas, ale nebyl čas připouštět si únavu. O tom, jak těžké bylo odloučit se od rodin, od přátel jenom proto, abychom neohrozili naše spoluhráče a naše zápasy. O tom, kolik z nás bojovalo se zraněními a s nemocemi a vždycky jsme se dokázali vrátit zpátky. O tom, jak daleko jsme došli v Evropě a zároveň s tím jsme dokázali vítězit doma. O tom, jak jsme na stadionech byli sami a přesto jsme věděli, že stojíte za námi. O tom, jak jsme věřili, i když jsme zrovna ztráceli. O tom, že i přesto přeze všechno je tahle sezóna mistrovská. Po třetí za sebou mistrovská. O tom se bude vyprávět.